skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že tak vesel stále, řek bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. No, to známe, viď? No. Teda vy jste šikovní. A ještě si dáme Pec nám spadla. Pec nám spadla. To není písnička, to je jenom básnička. Pec nám spadla, pec nám spadla, kdo pak nám jí postaví? Starý pec až není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. On má si kladivo, dá do toho 4 rány a už je to hotovo. No výborně, ta Lucinka. Kluču má, ale nevím jak. Povězte mě, paní mámo, jak se kluče má? No, a tady nám spadla pec. A tady není zelí jako zelí. Tak co, ještě chceme nějaký básničky, jo? Není zelí jako zelí, některý je zelíčko, některý je nemaštěný, některý jen maličko. Emané, chleba nemáme, puchty pečeme a ty ti nedáme. A skáče žába po blátě, koupíme jí na gatě. Na jaký, na zelený strakatý. Jak se tady směje ten kukuj. Tak. Eniky, beniky, kliky, be, abr, fabr, domine, else, pelse, do pekelse a pekelse ven. Tak, tak si budeme čarovat. Ještě myšičku. Vařila myšička kašičku na zeleném randíčku. Tomu dala tomu málo, tomu míl, toto se nedostalo a někdo to spapal. A ten šel do komůrečky a spapal tam homolečky, jo? Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Co to? Janku, co to je? Tambory pečení byly málo maštění. Tak. Kačenka má trnku, vařila jí hrnku. Vařila jí na zeleným drnku. Pálila jsem hrách, polívka mě vykypěla, co jsem smutná vytrpěla. Pálila jsem hrách. A to je? Tak. Přes zelenou louku šel za ní myslivec, pero na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že tak vesel stále, že bych vám nevím sám, hop a skákal dále.
přečetli celou knížečku. 2, viď? A kdy budeš mít narozeniny? V dubnu. A to je za 14 dní, viď? Za 3 neděle. Brďo, ty jsi šikulka. Jdeme čarovat. Tak, pojď. Pojď. Zahrajeme si, ano. Mám taky. Mám Texaso. Jo. No, mám Texaso. Mám takový Texaso. No, prostě. A krabičku. A krabičku dokonce, jo. Čáry. Čáry. Očku. Čáry. A teď čaruna. Jo, teď jsme měli nějaký velký kouzlo. Pro koho to je? Na maminku. A na mě. Jo. Tatenka. I na tatínka bylo. Fakt? No, teda my jsme měli velký kouzlo. Teď zavři se. A ještě si zaspíváme?